Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry hráče Plešou na Moldy v Las Palmas na Kanárských ostrovech. Vítám vás u třetího dílu a srdečně vám všem děkuji za podporu u úvodních dvou dílů, za všechny lajky, komentáře. Bylo by to úžasné, kdybychom se i tentokrát dokázali vyšplhat na 1000 lajků. Takže děkuji každému předem, kdo tak učiní, a díky za všechny vaše komentáře, za vaše pozitivní názory, ale i za jakékoliv jiné názory, samozřejmě i ty negativní. Všechny beru, všechny vstřebávám. No a dneska nás čeká zásadní okamžik, dámy a pánové. Dneska nás čeká ligová premiéra a doufejme, že si udržíme místo v základní sestavě, abychom vstoupili do sezóny tou správnou nohou. Nevyšlo nám úplně to přípravné období podle představ, ale byly tam i pozitivní stránky, takže uvidíme. Naše Clio se nám naštěstí ještě nerozpadlo, i když od toho není daleko, takže paráda. No a dostali jsme také nějakou výplatu, platí nám týdně, takže konečně nám trošku ten účet trošku navopnal, ale samozřejmě i nějaké ty výdaje jsou nutné. A bohužel jsme se museli zúčastnit klubové večeře, kde Molda jako nováček musel zacálovat útratu všem a bohužel někteří si s tím nebrali servítky, stálo nás to 1500 euro, takže nedá se nic dělat, taková je tady tradice, musel jsem to vypláznout, ale byla to sranda, přivítali mě v klubu myslím velice dobře, takže paráda. Nebyly to ale jediné výdaje, protože také ještě jsem musel nakoupit nějaké ty potraviny, jídlo, pití a další potřebné věci. A také byl potřeba nový oblek, ať vypadáme trošku k světu v tom novém klubu, takže i tam jsme museli investovat, takže nějaké ty příjmy, výdaje. Stále uvažuju o nějaké té konzoli, co myslíte, mám do toho jít asi jo, PlayStation 4 nebo Xbox? PlayStation 5, jestli bude k dostání, těžko říct, uvidíme, co se nám podaří sehnat. Teďka nás čekají tréninky, máme teďka trošku odpočinek předtím, než se vrhneme na ten ligový zápas, takže je potřeba makat, abychom si udrželi místo v základní sestavě. Jde se na to? Mám získat nějaké ty trofeje, prodriblovat někudy, nevím kudy, kolem hráčů vždycky údajně a vyhýbat se samozřejmě těm zrůdnostem, které tam jsou uprostřed. Tady je potřeba využít i sprintu, kromě nějakého toho driblingu. Oni se ještě pohybují, cupitají takhle kolem, paráda, díky chlapi. To neubrzdím. Dobrý, tam se nám to rozsvítilo. Šup, neutíkej mi. A středem, nezabít se u toho. A hnedka tady můžeme pokračovat. Tyhle z opačné strany. Kam je utíkáš? To nevypadá moc dobře, ale ještě máme 18 vteřin, možná, že to... Ježišmarja, jsem byl mimo zónu, takže mi to asi... Ne, nevynulovalo mi to nic. Zase z opačné strany, já vždycky se podívám špatně. Vypadá zatím katastroficky. Proběhl jsem to, nevadí, a ještě dolů, dvě vteřiny. Vypadá to, že to bude dobrý. Je to Bčko, jakmile je to zelené, je to paráda. Pojďme dále. Co nás čeká a nemine? Střela z dálky. Proti golmanovi nebo jenom proti prázdné brance? Proti golmanovi, a ještě tam jsou i terčíky. To je jakoby z voleje máme pálit, ale golman si s tím poradil. Teďka se ty terčíky... Ty vole, vypadni z té branky, chytáš moc dobře. Kdybys takhle chytali v zápasech, co? To nebylo z voleje, ale je to gol. Samozřejmě za terčíky by byl bonus. Neskusíme z voleje, ale aspoň ten terčík vyšel. A teď... škoda. Chytá opravdu jako ďábel, teďka to na mě ta mašina sypla velice dobře. Lízl jsem ten terčík, myslím. Já jsem si nevšiml, že to mám palit po zemi. Tak teď. Těsně vedle. Cčko je taky dob. A tady? Máme přihrávat s výrazněným hráčům. OK, a ovládám tedy jenom sebe. Vidím, kde se bude přihrávat příště. Musím se držet uprostřed. Tady to chce rychlé reakce. Šup.
Ale nabíhá nám to pomalu a čas velice rychle se krátí. Asi bych měl být rychlejší. Snažím se, ty vole, špatný hráč. Aspoň to Cčko. Bčko by bylo úžasné a nestihneme Bčko. Ale po malých kručcích se musíme zlepšovat pěkně. Tady to vidíme, že jsme odemkli nějaké perky a nové dovednostní body, takže to opět samozřejmě budeme investovat. Foukneme to někam, zdá se, že se rozvíjíme poměrně pěkně. Mrkneme nejprve na ty perky, co jsme to odemkli. Škoda, že tady není uvedeno, co jste odemkli, protože já si to nepamatuju. Myslím, že tam bylo něco s tou silou. Vylepšená síla, kontrola míče a výstrk při strkání, krytí nebo hlavičkování. OK, takže to je to při takových specifických událostech. Poslední obránce zlepšuje obrany vlastnosti, když jste vzadu, to jsme tam měli. Aktivní první dotek zvyšuje vaši kontrolu míče, zrychlení a rychlost sprintu. Vylepšení se může aktivovat ve chvíli, kdy se hráč blíží k míči. Poskytuje atribut nadání. Zatím tam nechám ještě tu střelu z dálky, když to taky zní docela dobře. Máme pouze jeden slot, další jsou zamčené. Až se zlepšíme, no a pojďme tam fouknout nějaké ty bodíky. Máme jich 5. Tady asi by to chtělo zase po čase do kontroly míče a do nějakého driblingu. Útočná pozice bude se taky hodit. A tady opět dribling, ještě jeden a přihrávky. Určitě přihrávky, krátké přihrávky. Potřebujeme dlouhé přihrávky a předvídání. Používal jsem ty centry do běhu a do dálky. Tak dáme jednu krátkou a jednu dlouhou nedáme, protože to stojí 2 bodíky už tady tyhle upgradey, trošku jakoby lepší. Ale 81 teďka, přihrávky krátké, což je pěkné. Ještě mám jeden dovednostní bodí. Tak centrování, určitě jo, tam jsem hodně pozadu a to chci určitě vylepšit, takže fajn. Tak máme tady nový měsíc a museli jsme opět zaplatit nájem na další měsíc, takže 800 euro putuje pryč z našeho konta, ale o pár dnů dříve nám přišla zase další výplata týdenní, takže přežíváme, žijem. Chtěl bych otestovat, jak to funguje, co se týče simulování. Samozřejmě většinu tréninku budu v této kariéře jako kariéře hráče hrát osobně, ale chtěl bych vyzkoušet, jak funguje to simulování. Jestli je to tak, jak si myslím, měl bych dostat teďka Ačka, protože to jsou tréninkové režimy, které jsem zvládl na Ačko. A pokud dám simulovat, obdržím nejvyšší dosaženou známku. Ale jasně, když se neúčastníte osobně, tak nedostanete ten bonus, který by byl navíc. Takže má to samozřejmě své výhody i své nevýhody, ale chtěl jsem to vyzkoušet. Konec srandy. E-mail od trenére. Ahoj, musím říct, že tvé výkony v předsezonní přípravě na mě udělali dojem. Do příštího zápasu nastoupíš v základu. Teď už půjde do tuhého, čeká nás nová výzva. Doufám, že jsi na ní připravený. Těším se, že dosáhneme velkých úspěchů. Hodně štěstí, Pepča. Pepčo, díky moc, chlape. Snad to zvládnem. Bude to těžké, ale jdeme do boje. Naše aktuální hodnocení 73, dámy a pánové, a máme to tady premiérové utkání v lize za Las Palmas. Jsme připraveni v základní sestavě na mé ideální pozici, což je paráda, sestavu také vidíte. No a proti nám bude stát Real Valladolid. No, pětičlenná obrana, to se bude těžko probíjet, ale dáme do toho všechno a rovnou je to domácí zápas na Estadio de Gran Canaria, takže paráda. Konečně je to tady. Nervozita tam samozřejmě je a bude. Zajímavý stadionek. Fanoušci natěšení na novou sezónu. A doufejme natěšení na Plešoslava. Moldu. Aspoň 8,5 hodnocení. 3 střely na branku a 60% úspěšnost střelby. Tak jako budíš. Nebudeme určitě to vylepšovat. Dá se to vylepšit za, že to si to jakoby stížíte a získáte tím více zkušeností. Tohle bych možná mohl. A prozatím buďme ještě opatrní, nepřehánějme to ještě. No a premiéra Moldy na spadnutí. Co tohle, skvělý týmový výkon. Žádné individuální šílenosti, žádné soulování. Musím si hlídat také výdrž, kondici, chlapi, jdeme do boje. Já doufám, že jste i vy připraveni. Podpora fanoušku zatím slyšitelná, takže paráda. Real ale je velice silný soupeř, takže to nebudeme mít vůbec snadné.
o to cennější by byl scout takového týmu, pokud by se nám to podařilo. Fanoušci si to užívají po svém. Znovu, první fotka se nepodařila, tak znovu. A tady Pepča, Plešon číslo 2. Tady ještě jednou se staví a my už se na to pojďme vrhnout. Už se nemůžu dočkat. Je to tady. Jsme v záři reflektorů. A utkání zahájeno. První přihrávku jsem nesprasil, je to dobrý. Pojďme to přenést na druhou stranu. Tohle je pokus o křídelní útok, který nakonec se štěstím vyšel. A centrále nevyšel a bohužel se to i smolně odrazilo, takže to mají hráči hostů. Měli bychom napadat, ale tak nějak s rozumem, ať jako nejsme příliš vyšťavení rychle. Nevrátí mu to zpátky Anuar. Postupují teď kupředu. Budu se snažit nestahovat úplně příliš dozadu. Pokrývat si ten svůj prostor především. Ale samozřejmě občas potřeba trošku vypomoci i vzadu. A dobře kluci, dobře, pojď. S duchem to být nemuselo. Pěkně. Zvládne to Chese sám, zkusím mu tam vypomoci. První střela a zblokovaná, zkusit jsem to musel. Je to jeden z našich cílů, ale myslím si, že se takto jakoby nezapočítá. Teďka trošku štěstí. Pěkná přihrávka. Budeš si tam zabíhat? Nevyšlo to. Dlouho jsem čekal, já jsem totiž netušil, jestli on si tam bude zabíhat nebo ne. Teďka jsem dostal tu přihrávku trošku nečekaně, takže raději to pojďme dát na hráče, který je volnější a teďka... myšlenka dobrá, Co to frajer udělal? A jde mi přestup. Nepochopitelná situace, krásná přihrávka do běhu a frajer to prošel prostě a nechal to na odkop golmanovi. Ještě že nevím, kdo to byl, protože bych ho potom stěl v šatně. Možná, že jsem se jenom blbě díval, ale vypadalo to, že prostě to normálně mohl ten míč stihnout. Zatím to není z naší strany špatné. Nedostali jsme víceméně do žádné nějaké akce. Bude to opatrné. Napadám neúspěšně. Teď už radši zpátky. Nechám to na obráncích, musím jim důvěřovat. No tak. Pěkně si s ním poradil, ale Pechyňo to tady vycítil. Trošku prudké, kámo. To jako těžko člověk zpracuje. Mi to spíš na mě vystřelil, než že by mi přihrál. A tady nádherný míč. Nádherná kombinace a... To není gol. Tak teď jsme měli obrovské štěstí, protože tohle byla nádherná akce. Půl hodinka hry za námi. Zatím jsme se nedostali do nějaké vyložené gólovky. Bylo zajímavé ovšem a tohle bylo trošku zbytečná ztráta míče. Tady se nám řítí nebezpečí. Olaza už je pokrytý. Anuar, krásná klička. A teďka málem malá domu. A pěkně, díky, běžíš tam, doufám, že tam běžíš, synu. To jsem nečekal, že mi to hnedka vrátí zpět. Dobře. Obrovská šance, střílel jsem hodně z úhlu, zkusil jsem to. Ale zatím to tam prostě nepadá. Padej ode mě. No, pojď teďka do volného prostoru. Nemám ale kam, vrátím zpátky. Dobře. Ale ty vole. No tak. Vlche se. Konec poločasu. Tak šance na obou stranách, zatím ale skore nerozhodné. 0-0. To chvíli vypadalo, že jsem snad byl přesunutý na nějakou jinou pozici. Sleduju to na té obrazovce, protože se to tam vždycky nějakým títěrným písmem někde objeví. Ale vypadá to, že snad ne. Dobře obránce a nakonec špatně, ale šlo to od něj potom. Hodíš to až ke mně? Ne, to by se ti asi nepodařilo. Číhám tam na křídle, ale
Raději se stáhneme zpět na střed. Pojď. To byla pěkná myšlenka, ale bude záležet na tom, jak bude rychlý. Zvládla to dobře, pěkná přihrávka. Ještě tady zkusím zabojovat a plešatou hlavou vybojovat ten míč, ale nepodařilo se. Napadejme, hoši. Chtělo by to trošku více aktivity. Hlavně nedostat nějaký stupidní gol. A pozor. Tady úplně volný hráč, osamocený Olaza. Ještě na blížší tyči volno. Tady bude Molda a zkusil jsem to poslat na křídlo, ale bohužel to šlo velice, velice špatným směrem. Teď jsme pod tlakem, teď jsme pod velkým tlakem. Presujeme, ty vole. Nikdo nechce vůbec napadat ty hráče, nechtějí vůbec po tom míči jít. A to je průser, protože takhle v takovou pasivitou se zaženeme do kouta a tešiš, ještě si nabije držku a nám spadne. Teďka jsme tam dva vytažení, ale jakmile mají tu pětičlenou obranu, tak strašně těžko se obírají o balon, protože si perfektně přihrávají a v podstatě není šance se k tomu dostat. Já vím, že mizerné postavení, ale když nikdo jiný nenapadá, tak to musím občas vzít do svých rukou. Tady protiútok. 67. minuta. Měl jsem na kopačce velkou šanci. Teďka možná soupeř zahrozí. Druhý poločas jednoznačně ve znamení soupeře. Hrají skvěle a my jsme neskutečně pasivní. Vůbec nejsme schopni se dostat míče. Teďka bych to mohl protáhnout. Pozor. Běžím mu tam někde. To snad není možné, ty golmani. To už je snad třetí nebo čtvrtý zápas, co oni vychytají úplně všechno, co tam vystřelíte. To byla parádní technická střela, ale prostě nepadne to tam, ani kdybych se posral. Máme rohový kop, budu ho kopat já, anebo také ne, protože možná půjdem střídat? Ne. Pechyň jde dolů, Benny toho naradí. Blíží se nám konec utkání a je to na mě. Pojďme na blížší tyč. Vůbec nikdo, takže zpátky. Jsem už celkem vyšťavený. A zase jsme zbytečně prohráli v hlavičkovém souboji a přišli o balon, ale oni to také prostřeli. A bude tu další střídání. A je to Moldislav. Ne, to je jejich 22, už já jsem se lekl, už jsem viděl 22, říkám, jo. Je to Vaj. Jsem ještě na trávníku. No. Pojďme. Chtěl jsem vystřelit, ale bylo mi jasné, že to bude zblokováno. To by byla, myslím, ta třetí, poslední střela, kterou bych potřeboval ke splnění toho cíle. A možná třeba i gólová, že ano. Ale to už se teď nedozvíme. Teďka. Nechápu, proč mi ten míč utekl, chtěl jsem si to zaseknout, ale bohužel míč mi někde zdrhnul. No, tak je tady konec utkání. Pískej konec, rozhodčí jim nesmí dát příležitost. Teď by nám ale mohl dát příležitost. Jenomže oni nesmyslně přihrajou zpátky ten míč, když ví jasně, že rozhodčí to potom pískne, místo aby šli kupředu. No tak, smíšené pocity. Opět jsme nedali gol. Opět bez branek. Opět pasivní hra z naší strany. Vstup do sezóny určitě nepotěší naše fanoušky. 7,1 hodnocení, což je nadprůměr. Naběhal jsem, co se dalo, úspěšné přihrávky. Nějaká ta střela, ale nic z toho opět neplyne. No a náš velký rival Tenerife ze sousedního ostrova zvítězil 2-1. Bohužel jsem výrazně nasral trenéra, protože jsem nesplnil vůbec nic, co po mně chtěl. Tady to vypadá na pořádné dusno v kabině. I Moldislav. Vypadá dost naštvaně a rozhořčeně, získali jsme ale samozřejmě nějaké ty zkušenosti, takže nesmíme úplně propadat nějaké panice, je to první utkání sezóny, takže
Snad to bude lepší, dámy a pánové. Tentokrát si to odmakáme opět osobně na tréninku. Útočné situace. I v tréninku je vidět, která ti gólmani jsou ve FIFA 22 velice, velice dobří. Zatím se nedaří teda uspět. A offside ještě k tomu, jsem si nevšiml ani. Musíme po zemi tentokrát, ani branku netrefíme. Ono se samozřejmě ty problémy ze zápasu přenášejí psychicky prostě na ty hráče potom a i v tréninku se potom nedaří. Je to pochopitelné, tyčky. Zajímavé se to vždycky úplně zasekne celé na startu. A konečně, technická střela a gól. Nicméně to bude asi velice špatné hodnocení, aspoň jsme to dostali. Ještě jeden pokus, tak to bychom mohli možná vyřešit. Pokud tenhle oblouček vyjde, Plešout si to tam snažil hlavou nějak sklepnout, je to C-čko. Co je horší, je špatné. Od C-čka nahoru je to dobrý. Teďka nácvik centru, OK. Zaznamenejte co nejvíce dobrých centrů, pokusíme se. Tak ale padej. Musíme i zakončit, bude tam i golman, doufejme, že ne. Tak. No, to nebylo úplně nejlepší. Ano, ty bodíky nám to připíše až tehdy, když to skončí gólem, takže nestačí jenom jako nějaký pěkný centr, ale prostě je potřeba to i dostat do branky a to nebude problém. Zkusíme takový nadýchanější centr a pěkná hlavička, ale to by asi gólman měl. A tohle asi nestihne, ale stihl. Pěkný, tak máme Ačko. Pěkná porce bodů a nyní trošku té defenzívy. Musíme být trošičku všestranní. Takže uvidíme. Stačí pouze zastavit, OK. Přečíst tu situaci a vletět do dráhy toho míče, když zatím to vypadá dost jednoduše, protože než frajer rozehraje, tak vy se tam můžete dostat, kde potřebujete. Vidíme, jestli bude nějak méně času, jestli se to nějak stíží postupně. Zatím to nevypadá úplně. Tak, co teď? Tak to bylo velice jednoduché. Dobrý, další Ačko. A rychlé vyběhnutí odemčeno, střela z první odemčeno a 4 dovednostní body. Tak to budeme potřebovat. To budeme potřebovat. Takže rychle, ještě než bude zápas, tam musíme vletět. Máme tu střela z první, zlepšuje zakončení, ustřel z první a hlaviček. Umístěná střela na dání, střela vnějším nartem. A ještě jsme to měli něco z rychlosti. Vylepšená rychlost brankáře při sprintu nebo vybíhání? Tak to asi nepotřebuju, ne? Tak ponecháme tam zatím stále tu střelu. Zatím nám to bylo prdplatné, protože ti golmani ty naše střely všechny vychytali. Ale co se dá dělat? Nicméně. Na té střelbě teda trošku zapracujem. Voleje, penalty, střela z dálky a síla střely. Pojďme to tam fouknout. A zakončování také. A ještě máme 2 bodíky, tak bychom mohli ty přímáky teď úplně nepotřebujeme řešit. Chtělo by to zase tu přihrávku. Dáme tentokrát dlouhou přihrávku a půjdeme pěkně nahoru. 6. úroveň, ne 7. úroveň dokonce a 73 stále. Overall už 74 po aplikování těch vylepšení. Vypadá to, že bychom měli být v základní sestavě i v 2. kole. 2. španělské nejvyšší soutěže, momentálně máme na kontě 9201 euro. Ty týdenní výplaty, to je takový dobrý psychologický jev možná, oproti tomu, jak jsme zvyklí v Česku z měsíčních výplat, když prostě každý týden člověk dostane výplatu, když samozřejmě je to poměrně nižší oproti měsíčním, tak je to takový zajímavý systém. Každopádně samozřejmě opět nějaké ty výdaje, další nákup, a na zlepšení morálky se uskutečnila jedna taková drobná akcička, drobná chlastačka. Snad budou hoši připraveni na ten zápas a moc to nepřehnali. No a my pojďme dále. Krásné počasí. Estádio de Montilivi. První venkovní utkání sezóny. Máme bodík z prvního zápasu, což proti týmu jako Real Valladolid není vůbec zlé. Mám střelit gól.
Týmové držení míče aspoň 60%, což nám dělá problém ve všech zápasech, a hodnocení aspoň 8,5. No tak to je propojené, ten první s druhým úkolem, protože pokud dám gól, tak 8,5 by se dalo. Bez gólu to bude náročné, ale to držení míče bude problém. Já myslím, že důležitý je výsledek než držení míče, takže to neberu až jako úplně nejdůležitější z těch úkolů. Domáci budou také určitě natěšení. Bílo-červená kombinace dresu. My zůstáváme v té naší tradiční žluto modré. Čtyřčlenná obrana proti nám tentokrát, možná, že se nám bude trošku lépe probíjet kupředu, a dámy a pánové, pojďme se vrhnout do akce. Jsem na svém tradičním postu, pojďme to poslat dozadu a pěkně se probíjet kupředu. Díky za přihrávku, ale foukneme to dozadu zase, postupně se všichni musíme prokousat. Díka nemá kam přihrát, musím se mu někde ukázat, protože teď neměl kam se toho míče zbavit. Zkusím to tam fouknout do té uličky, škoda. Kdyby to bylo trošku prudší, tady teďka dobrý pressing. Chese, pojď. To jsem mu trošku rychle poslal zpátky. Chybuju. Jsem zbrklý. Čím déle se člověku nedaří, tím více je nervózní a více chce, aby se dařilo. A tím to je potom ještě horší a horší. Čisté, ale... tentokrát už ne, a to je nepříjemná situace. Já by to chtěl nějaký protiútok vyhrát. Chtěl jsem říct vyhrát zavičkový souboj, ale oni si to poslali po zemi. A to byla pěkná kombinace. Bude to střela z dálky, nebude to střela z dálky, protože tam byl obrovské šance ve vápně. Jeden z hráčů. No a opět se nám ukazuje, že to bude pekelně náročné. Tím nedokážeme prostě najít recept na naše soupeře, ať už hrajeme proti komukoliv. Rychle se toho zbavit, protože oni na rozdíl od nás jsou hodně aktivní v tom pressingu, a teďka se tam motáme ve větším počtu. Pechyňo to trefil, ale špatně, jenom tak lízl tou hlavou a šlo to přímo na golmana. To byla solidní šance. Mohl jsem zkusit po zemi. Padalo, že by to mohlo hlavou vyjít. Vybojoval jsem, ale... dobrý. Na vás. Tady je volný relativně. Tohle by to zpět ten míč. To mi nedělej, co jsem zmačkl já trošku pozdě špatně. Mfulu! A já mu do toho vběhl, nebo to tak špatně přihrál. Izák. Přestup do Tottenhamu. A je zajímavý. Mladý útočník. To nás teď ale nezajímá. Nás zajímá toto utkání. Dobře, Alex Díaz. Ale teď tam byl náš útočník sám. Borja Garcia. Držel jsem toho hráče, ale neúspěšně. Vběhl mi přímo do ksichtu. Pojďme, v klidu. Máme držet i ten míč, tak držme míč. Tak to bylo zajímavé. To nevím, co tím měl na mysli, ale přečkali jsme to. Zkus mě tam poslat. Běžím. Jak jsme se ty centry učili na tom tréninku. Moc nechybělo. Škoda. Ale myslím, že jsme trošku aspoň nebezpečnější než v tom prvním utkání. Borja Garcia opět. Tady moc nechybělo a vybojovali bychom ten míč. Máme 52 držení míče, to není 60. Teďka pěkně, to je špatné, já musím zpátky. Prostě musím dověřovat těm obráncům, ale tady... byli trošku rozhození. Blíží se konec poločasu. Oni furt... fandí něco, co zní jako Viktorka. Pojďme na střed. Tak tam jsem nebyl ani já, ani ten křídelník. Je tu poločas, hodnocení 8. Přihrávky většinou se dařily, ale... jinak...
Nic moc. Jdeme po nich v tom druhém poločase. Nesereme se s nima i za cenu faulu. Protože se zase opakuje stejná situace jako v každém utkání. Prostě soupeř drží míč a my čumíme a nejsme schopni se k tomu dostat. To nebylo špatné. Vrať mi to zpátky. Na levačku. To snad není pravda. Nedá se toho golmana prostřelit. To je neuvěřitelné. Já mám v každém zápase aspoň dvě gólovky. A ten golman se vždycky vytáhne a konečky prstů to nějak perfektně chytí. To už je křeč naprostá. Člověk padne pod takovou deku a už si vůbec nevěří. A opět. Chybička. Chtěl jsem říct, opět zase budou držet míč. Naštěstí chybovali Buta. Teď mi nepřihrávej, jsem tu pokrytý. No dobře. Tak musíme tam nějak projít, musíme prostě aktivně do těch obran chodit. Vyhl jsem se tomu skluzu. Cička! Já nevím, upřímně už. Já už upřímně nevím. To byla pěkná akce, pěkná individuální akce. Dobře jsem se vyhl tomu hráči, teďka jsem vybojoval, ale bohužel mi to uteklo. Ještě pojď. Teďka mi tam vběhl do ksichtu borec. Ale pěkně, týmově, dobře, pojďme do nich. Nechceme další zápas 0-0. Potřebujeme už střelit nějaký ten gól. My jsme, myslím, ještě nestřelili ani jeden gól za celou sezónu. A to je špatné. Uf, obrana naštěstí, ale dobře. Pošlu ho na křídlo, ale nebude to dobré. A tady ten odraz také není dobrý, protože se to odráží hráči soupeře. Posledních 20 minut a obrovská příležitost a i náš golman se naštěstí vytasil se skvělým zákrokem. A to musí mít a neměl. Kdo se toho ale dotkl? Bohužel někdo z našich. Další rohový kop. Obléhání naší branky trvá a pokračuje. A míč se odrazí za 16. Střela z dálky. Míč tam teďka byl před prázdnou brankou. Tlak teď bude stupňovat. Patička, krásná akce, obrovská příležitost. A další skvělý zákrok našeho gólmana. Tak akční utkání, i když bez gólové. No a střídá se. My zatím pokračujeme. No a teďka jsme pod megatlakem. Potřebujeme se z toho nějak osvobodit a málem jsme se z toho osvobodili gólem. Naštvaní jsou fanoušci hostů. Není se čemu divit, že z toho tlaku nic zatím nevytěžili. Ještě je možná poslední šance pro nás. Ale musíme dopředu. A to chce počkat na vodný okamžik. Tam byl ještě podle mě stoper, to by neměl být offside. Pojď mi to. To podle mě není offside. Je to tam. Yes. Bylo to natěsno. Ale můžeme si plácnout, protože to skutečně... Ty vole, no. Tak chtěl bych vidět nějaký VAR. Nebo radši ne, nechtěl bych vidět nějaký VAR. Myslím, že tam byl jeden z těch stoperů trošku zbržděný, ale bylo to takové pochybné. Pepča se raduje společně s námi. 1-0, ale hlavně klid. Není vyhráno. Plešounová první trefa za Las Palmas, dostává nás do vedení, obrovská radost. A ještě jedno střídání, možná podpoření defenzívy. Nějaké ty pokyny od Pepči. U míče ale hosté, teda domácí, co to melu. Hrajeme venku, dobrý. Teďka jsme na buzení. Pošlete mi to tam někdo vzduchem, já jsem takovém jako v takové kapse. Ta hlavička nebyla dobrá, ale mířila tam, kam jsem chtěl. Škoda. Teď všichni zpátky, všichni beton. Dřít. Vyždíme ze sebe poslední kapičky potu. Až na krev. Pískej konec. Dopomáhá teďka defenzivě. Pod míč všichni pod míč.
1-0, je to jedno, jestli to bude 1-0, jestli to bude natěsno nebo nebude, ale musíme to udržet. Moc nechybělo. 2 minutky se budou nastavovat. Ještě jedno střídání na straně domácích. Po zemi. Foukni mi to tady. Já to ještě nepošlu na křídelníka, protože než jsem přihrál, tak ten hráč už tam byl. Ty vole, už je unavený. On už je unavený, on je mrtvý. Ale to je úplně jedno, protože vítězíme 1-0, je tady konečně naše premiérové vítězství a náš první gol kariéry. Nejenom klubový, ale první Moldislavův gól. Chlapi můžou slavit. Tak přece jenom ta chlastačka před zápasem asi pomohla. Zlomili jsme to prokletí a to je paráda. To je paráda. 10 zápasové hodnocení. 16 kilometrů naběhaných, 16 přihrávek, žádná asistence, ale jeden gol. Tím pádem je splněný ten cíl našeho manažera. Ferigrovi nevyšel ten zápas, 5,8 hodnocení. Valles 7,9, Ruiz, Diaz a Jesse také super výkony od těchto borců. No a tady ještě jednou ta situace, pojďme si to rozebrat. No. Tak to jsou opravdu milimetry. Pokud tam není ještě někde nějaký zapomenutý hráč, tak to jsou milimetry. Takhle z toho úhlu kamery to vypadá trošku jako offside, i když tam má ten hráč nohu. Ale ono je to z toho úhlu více zleva, takže kdyby se to srovnalo, ta kamera, tak možná uvidíme, že... tady pojďme se zkusit nějak přepnout. Počkat, to byl ten obránce, ne? Ty vole, tak to byly fakt asi nějaké mikrometry, podívejte se na to, to musí být snad špička té nohy toho obránce, díky které Moldislav nebyl v offsideu v momentě přihrávky, když tedy si hráči stěžovali a míč skončil takto v bráně. Trofej pro hráče zápasu, jestli jsem viděl dobře, co má Moldislav ve svých pazourách, je to tak? Je to tak? A vypadá to, že z toho má upřímnou radost. Bodeď by ne, ale samozřejmě radost za výhru, za to, že jsme zlomili to prokletí. No a paráda. Konečně v šatně po zápase trošku i úsměvy, trošku i radost, než nějaké výčitky a hádky a průpovídky a skleslá nálada. Tohle jsme chtěli vidět. Pepča ještě ale motivuje, že určitě nesmíme se nechat unést a pokračovat v dobré, tvrdé práci a přenést si to do dalšího zápasu. Nicméně, dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já se s vámi loučím z vítězné kabiny Las Palmas, máme za sebou první výhru, první gol, plešoun, první branka v kariéře a snad jich bude víc a víc. Mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, hoďte mu prosím like. Díky moc každému, pište také do komentářů vaše rady, tipy, triky, názory, rád si vše přečtu. Loučím se, mějte se, na viděno, naslyšeno.